No, a teďka, kdybyste tu ručku pustila, tak, a když bych vám dala do ruky tohle, dejte si třeba tohleto do ruky, zkuste to uchopit. Mm-hmm. Jo. To, no, tak to nepustí asi, to nejde, to si vyndáte, že jo? No, takže si to vyndejte, jo. A třeba těžší věc byste taky unesla. Jo, ale... Musí dostat do úvody. No. Jo. Mm-hmm, musíte to povolit. Jo, dobře. Tak zkuste udělat pěstičku teď. Vohněte ty prstíky. To dokážete. Hlavně to ten všechno, ukazováček. Zpátky dal, jako udělat takhle, to neumím. Jo, to nejde, no. Tak. A tak si, když si zatlačíte na hřbet ruky, tak to jde. To, no. No, když se zatlačíte na hřbet ruky. No. Tak a touhletou technikou zkuste chytit tu sešívačku. Tak, dobrý. Teď dejte ruku nad stůl a uvolněte si to, zatlačte si na ten hřbet ruky. No, vidíte. A takhle by to šlo, víte? No. Jo?